Takže hasiči jsou, předpokládám, připraveni za ataku na únik nebezpečné látky. Takže jeden z hasičů tam s tím, že sud napustí vozovkách dnes vodkou. Ale představme si, co jedná v tomto případě o neidentifikovanou látku, kdy hasiči vzhledem k tomu, že neznají druh, typ a nebezpečí této nalezené nebo unikající látky, musí zasahovat za předpokladu, že se jedná o nejnebezpečnější typ této chemikálie. Takže sud máme naplněný v úvozovkách nebezpečnou chemickou jedovatou látkou. Takže dojde k úniku, ten je nahlášen, na místo přijede hasičská technika. Prosím, zase se jedná o zásah, který není, prosím vás, není časově nějak hrocen. Opravdu, vzhledem k tomu, že může dojít k nějakému zranění, dekontaminaci, otravě zasahujících hasičů, tak tato akce je zase řešena s rozvahou, žádné běhání byste neměli vidět. S patřičnou vzdáleností jednotka přijede na místo, musí si zjistit směr větru, aby nedocházelo ke kontaminaci techniky při případném úniku odpařované látky. Zasvědčený postup, to znamená velitel zjistí, nařídí, co je potřeba, zajistí celý, dá se říct, prostor kolem té nebezpečné látky. Část hasičů se připravuje na zásah v těch chemických oblecích. V tomto případě bude použit chemický oblek OPH-90 k prvotnímu průzkumu za použití dýchací techniky. A jak už jsem říkal na začátku, opravdu tento zásah není časově nijak hrocen, protože je potřeba zabezpečit, aby opravdu zasahující jednotka nebo ti dva první, co půjdou k tomu nebezpečnému ovalu s tou nebezpečnou látkou, aby opravdu byl zabezpečený, že ten jejich oblek je opravdu neprodyšný, uzavřen a nemůže dojít jakémukoliv vniknutí chemikálie do toho obleku. Takže hasič už, dá se říct, teď spocený si obléká výpano, to znamená ten pot, vzhledem k tomu, že zásah probíhá, je to minuta, je to několik desítek minut, může to být i v letním období. Takže kolegové, dva, prosím vás, vždy musí zasahovat při, ať už u požáru, u proudnice, za použití dýchací techniky, tak i při použití chemických obleků, musí ten průzkum nebo vůbec ten zásah provádět minimálně dvoučlenná hlídka. A správně by měl být třetí člen nachystán, řekněme, do půl pasu, připraven už částečně v tom obleku, kdyby náhodou se něco zvrtlo, něco nepovedlo, protože i při tom zásahu může dojít nějaké komplikaci. Tady dva kolegové, vidíte, jak montují s takovou speciální sprchu dekontaminační. Tady je to sice, prosím vás, imitováno, abyste to všechno viděli, je to celkem dost natěsno, ale v reálném čase ta dekonta by neprobíhala každopádně takhle na pár metrů od té zóny přípravy. Tomu říkáme ten prostor, kde ti hasiči se připravují, aby mohli provést zásah. Takže hasiči pomaličku, už to vypadá, že by mohli být v tom OPH-90, to je ten žlutý oblek. Velitel zásahu jim pomáhá, musí zkontrolovat opravdu těsnost toho obleku a ta těsnost je celkem, dá se říct, lehce zjistitelná, protože ten oblek, vzhledem k tomu, že je přetlakový, to znamená ten vzduch, co hasiči v obleku používají z té tlakové láhve vzduchové, přetlakuje ten oblek a ten hasič by měl vypadat jako takový myšelínek, takový sněhulák nafuklý. Takže další dva
zasahující hasiči chystají na dekontaminaci, to znamená, ti dva příslušníci, co budou řešit tu unikající látku, budou s chemickou látkou zasaženi, nebo lépe řečeno ten jejich oblek na povrchu. No a aby následně mohli ten oblek zase ze sebe sundat, tak musí být nějakým způsobem ta látka z nich smyta. Musí být provedena dekontaminace, případně neutralizace nějakým neutralizačním činidlem, které se dá použít při té sprše. Dnes bude dekontaminační sprcha napojena jenom na vodu, ale dá se tam napojit i různé druhy smáčedla a další neutralizační činidla. Ten stříbrný oblek, co má kolega na tu zálohu, ten ho musí taky ochránit, ale tam je ten čas zabezpečen jenom, aby mohl případně toho zraněného zasujícího hasiče odtáhnout. Což mu stačí daleko kratší čas k tomu, aby tomu kolegu svému pomohl. Takže kolegové, unikající sud se snaží utěsnit. Je to jedna z nejvíc používaných variant, kdy té unikající látky je dost takové množství, že je nejjednodušší se snažit zabezpečit nebo zajistit, aby k dalšímu uniku nedošlo. Již uniklá látka se většinou nějakým způsobem neutralizuje, ať už posypem nějakým neutralizačním činidlem. Musí se zároveň zabezpečit, aby nám chemická látka neunikla do kanalizační sítě, kde by se situace daleko velkým způsobem zkomplikovala. Takže by použili třeba takové speciální nasávací rukávy, které by chemickou látku tekutého stavu nasávaly, aby nedošlo k dalšímu rozlití. Tak teď zjistili, relativně utěsnili, teďka dochází k nějakému zabezpečení. Tady sice je to jednoduché, stůl se nám těžko převrátí, ale v nějakým provozu musí zabezpečit, aby nedošlo k dalšímu porušení toho obalu. Takže sud je už utěsněn, k dalšímu úniku nedochází, to je, dá se říct, prvním úkolem té zasahující jednotky, kde hasič má na kapse vevnitř ještě vysílačku a tou vysílačkou vlastně teď se snaží přečíst na obale, o jakou chemickou látku se jedná. Tuto látku, ten název nebo jeho kód mezinárodní nahlásí veliteli zásahu, ten má možnost přes vysílačku buď to použít znalosti operačního důstojníka, který má k dispozici počítačový program s celkovou databází mezinárodních chemických látkách, nebo může použít data, která má v pojízdném, ve vozi pojízdném takovém tabletu, který je taky vybaven z databází chemických látek, kde se dozví, jaký stupeň ochrany musí použít. Zdá se třeba dá chemikálie řešit ředění vodou, nebo zdá je agresivní, zda může dojít ještě k dalším komplikacím, pokud dojde k vlastně politím odvody, že máme chemické látky, které prudce reagují na styk s vodou, může dojít až k explozivním účinkům a podobně. Zároveň kolegové chystají teda tu sprchu, ještě překrytím takovým speciálním, řekněme, igelitem. Pod sprchu si vytvořili takový malý bazének, protože i ta látka, která úpí na tom žlutém zásahovém chemickém obleku, po tom ředění vodou stále je to určitá chemická látka, kterou nemůže hasičský sbor vypustit do kanalizační sítě a podobně. Takže je jímána do takového nafukovacího bazénku a po provedení celkového zásahu musí dalším úkolem těch hasičů je i tu částečně zředěnou chemickou látku z toho nafukovacího odstranit, buď to odčerpáním do zase připravené nádoby, když je zásah komplikovaný, protože ti dva zasahující hasiči jsou limitováni časem, během kterého vydýchají tu tlakovou láhev toho vzduchu, co mají na zádech. Po, dá se říct, vydýchání ti příslušníci si musí nechat rezervu, protože vidíte, že
on musí mít ještě vzduch, ještě v rezervě na to, aby mohl provést tu dekontaminaci, to znamená to sprchování té dekontaminační sprše. Pak mu většinou používáme toho kolegu, který je nachystaný do té rezervy, aby ho opatrně z toho obleku zase dostal ven.